zpátky. Výborně. Vnější ruka. Díky protval, ten oblok. Vystrčit břicho. Dívat se nahoru. Klid. Ano. Výborně. Zase vnější levá otěž. Soustřeďte. Vytáhněte na nevykalový kopu. Moment. Pokračuj, pojď. Výborně. A vypustřička. Kombinace na dvoukolové skoky. Tam jede vaše. Dívej se. Jo, tak se. Ano, klid. Výborně. Právě už tam jedou, já tu jsem vám Výborně, na otěž. že půl budu volat, ale vy jste tady na obědě. Super. Německy, dorovou. A nevycházíte do strany. Takže teď už tam budou každou chvilku. Pohyb si vejšou ruku. No tak tam stačí, když budeš ty jenom.